Ahoj, kdo mě zná? Kdo mě nezná? Ahoj. Já děkuju tady Jirkovi Vašeňovi, který tohle vymyslel. A nahnal mě do toho. Jsme čekali, že nikdo nepřijde, takže jsme se vůbec nepřipravovali. Takže se máte na co těšit. Ale tohle jsme se zrovna připravovali. Tohle nefunguje. To je ta technika. Já už jsem se naučil ten telefon zvedat po týdnu. Můžeme mačkat rukou. Já vím. Computer not found. Já mám další ten iPhone. Zkus krysu. To všechno má nějaký rozhraní, i když je to třeba jenom webový mástory. To jsou taky lidi, jo. Uživatelé. Vlastní uživatelé vašeho toho. Nedávno jsem mě krásný příklad Stařenka objevil nějaký open source a byl tak nadšený z toho, jak to měl vyjasnit dokumentaci. To je taky důležitý, jo. To je taky součást toho. Django. Taky, ale Django objevil ještě asi před měsícem, ale teď má nějakou novou věčku. A co to bylo? No, já jsem slyšel... Ale to je dokumentace, takže to nejde. No, tam si to najdeš na počítači. Bylo tam krásně vidět, jak je spokojený, jo? Jak to já používám, jako to rychle zprovozní, protože prostě někdo si dal tu práci a i když on to udělal blbě, tak mi to tam prostě napsalo, co mám udělat. Ten program má to, on dělal z toho blbě. Ale že to rychle opravdu. Tak, a když vynecháme tyhle programátorský rozhraní, tak třeba ovlivňujete to, jak jsou ty aplikace rychlí. No, to je vaše práce a to je třeba velmi důležitá součást, takže když to jako není, jestli je tam tlačítko nebo něco, ale ta rychlost je možná důležitější, než jestli je to tlačítko správně. Tak, to UX ještě mohem mít. Já jsem si nedovolil mít prezentaci bez kódu, to. Takže vlastně tady je právě ukázka Stařenkova Fightnu. Tady hrozně ráte to. Určitě. Tak, to je to, to je taková zákovinka, co psal pro mě. A tady jako je to má nějaký skrýček, co něco dělá. A tam je ještě tenhle kód navíc ve skutečnosti. To je použitelnost, to je pro mě user experience, protože ošetřil chybu. Když tam prostě nic nenapíšu, tak mi to řekne, jak to mám pustit, co s tím mám dělat a co to dělá. Jo, to je krásný, jednoduchý, samozřejmě je to primitivní skrytí, který používám jenom já. Asi pětkrát ho použiju a pak ho nepoužiju, ale
Prostě nemusím si to pamatovat. Jo. Ještě krásný copywriting, mimochodem, to je taky součást user experience, jo, texty. I třeba ty malý obce na tlačítku, jestli je tam přihlásit, tam přihlásit se. Tak. Říkajte tak. Pak mám takovej... Na to bude fungovat. Aha, tady mám pěknou sáčku. Pěkné. Sem. Ale vyká? A... Nemůže ti tam někdo na to svaknout vždycky? Mám to, to fungovalo vždycky. Máte někdo počítat? Ale spolehlivost. A, ono to nějak bylo. Jo, vy jste všichni nad nimi fině, že jo? Vy jste všichni nad nimi fině, tak to je jedno. Tak se odpojďte z Wi-Fi, aby jsme neměli lagy. Takže tak, dobrý design se ostatně jako každý design, ať už rozhraní nebo průběr, řeší nějaký problémy. Obvykle dobrodický problémy, jo? Skuteční problémy, to je dost důležitý. Bez toho to nemá celý smysl. Musí to řešit spolehlivě. To je zase dost často hlavně vaše práce. A je strašně důležitá pro toho koncového uživatele. Jo, protože ve chvíli, kdy to občas funguje a občas ne, tak se stane jednoduchá věc, lidi tomu přestanou věřit. Já se to zažili a potom se divíte tomu, že vám ty uživatelé, ani už to sami neskusili, jestli to funguje a hned vám hlásej, ono to zase rozbitý. Jo, protože už tomu nevěří. To není jejich chyba. Tak, pak to musí být odolný vůči chybám. Když už to dělá spolehlivě, tak je dobrý, když se to nedá zbořit. Což je dobrý bezpečnostně. A je to ale dobrý i samozřejmě z pohledu toho člověka, jo, že to nemůže rozbít. Matně si vzpomínám na jistý redakční systém nejmenovaný portálem A, kde když redaktor špatně zadal anketu na webu, tak spad ten Windowsí server a musel jít do serveru něco nahlazovat. Tam jako ta odolnost, jako nějak to proteklo, zapamatovatelnost, to je velice důležitý. Ono, když je to tak zvláštně nepochopitelný, to rozhraní, a vlastně ty máš třeba to Django, kdyby bylo jako blbě tam něco, že jo, tak je to obrus, no, je to prostě obrus, já myslím, že k tomu není potřeba nic říkat. Jo, snadné vedy kouří, to je ta dokumentace, to jsou ty prostě nápovědy, když začnu, to je prostě to, že to dává smysl, no, to je potom ještě další vrstva. Samozřejmě takovej vy, třeba tak tuhle to vrstvu prostě nemá, no. Jako, ne. Má introduction wave. Ta dvojka taky nevím, tohle, jo, tak to viděl. Ale tím říkám, že to je špatný software, jo, prostě každý rozhraní má svůj kuku učení. Tak, uživatel je taky člověk. I programátor je člověk, i uživatel je člověk. Ale ten člověk vyšel z té opice, jo, a ono to není tak dlouho. Dokonce vyšel ještě z mnohem jednodušších tvorů, to je těžkěrek. Vy? Já potřebuji občas autoritu, aby to jako, jo, takže když pokyvuje, tak nekecá. A to má vliv na to, že ten náš mozek, to naše vnímání, je prostě utváření něčím, co tady bylo postupně nějaký miliony let se vyvíjelo. A máme různý části mozku, které jsou třeba ještě před tím nějakým analytickým rozumovým, jo, nějaká amygdala třeba. To přijde prostě a ona se ho nerozhodne, je to tygr, není to tygr. Jo? A když si myslíš, že to není tygr, tak to pošle dál, ale když si myslíš, že to je tygr, nebo si to tak vypadá třeba, to často dělají lidi cyklistům, jo? Když jedu po chodníku, pak navazuju, já myslím, že se tamhle, tak oni nejsou ohrožení, že jo, ale myslejí si to. A uskakujou, jo? Je to naprosto iracionální, ale je to tak, jo? Když by se nad tím zamysleli, tak naopak jako zůstanou spíš stát, že jo. Protože si asi myslí, že ten cyklista, když je převálcuje, tak co vůbec nic neudělá, nespadne, nezbije si ruku, se voní a tak. Ale to je to, prostě oni si nemyslí. To je to. Jo, ten mozek je takhle zadrátovaný a nikdo z nás tím nic neudělá. Jo, byly takový operace, někdy to dělal za druhý války takový pán, ale neosvědčilo se to. Jo.
jsme to zvířátka. Jo, čím víc já se potom dozvídám, tím víc mám pocit, že jsme zvířátka. Jo, takže, ale racionální bytosti. Tak, co takový člověk chce? Člověk má potřeby. Jo, část z nich vychází z těch zvířátek, takový to jídlo a chce dýchat a vodu. A to nebudeme rozvírat, to jsme na tohle. Jo, chce být pohodlý, určitě, kdo nechce, že jo? Jo, vynechávám prosím vás přírodě všechno na 80%, jo? Jakmile je něčeho 80%, tak je to pravidlo. Ty zbylé 20% jsou mutace, jo? Teď můžete nějakou evoluční vývoj, to znamená, to není zajímavý. Ryky teda má těch 90%, že 90% všeho jsou sejačky, nevím, jak se tyhle čísla překrývají. No pojďme dál. Chce být pohodlý, chce mít kontrolu, jo? Nechce být vláčený nějak událostma, chce to mít pod kontrolou. Nebo chce mít ten pocit, pozor. Chce znát blízkou budoucnost, nikdo nemá rád, když neví, co se bude dít, nejistotu. Jo? Chce se bavit. Ano, děkuji. Chce potkávat další lidi, jo? Proč jste tady, jo? Nevím. Ale asi to něco bude. Chce být užitečný. Nechce se cítit jako pitomec. A teď, já jsem to přeskakoval, ale vemte si teďko... Krásně tohle tak. Vemte si to do toho rozhraní. Jo. Chce mít kontrolu nad tím. Jo? Nechce, aby mu to něco dělalo a on nevěděl co. Chce vědět, co se stane v dalším kroku. Jo, třeba. Chce tušit, on třeba neví, ale má nějakou představu. Jo? Kterou je dobrý jako naplňovat. To jako na tom jedou všechny ty tam expert Martin Asman by vám pověděl, všechny ty různý Foursquare a tak, tam se vlastně jenom baví. O ničem jiným. To nemá žádný jiný užitek. No jo, mějte teda, jo, jestli se teď porozuměl něco. Myslím, že je to názor. Potkáme další lidi, to je asi jasný. Zase ty sociální věci teď pojedou hodně. Chce být užitečný. Nevím, jak bych to, ale nechci cítit jako pitomec, já teď ještě, jo. To je mimochodem to, proč vás to kurva má zajímat. To je ta odpověď, jo, tam jsem jí do půlky zhruba. Kolik máme času? Tak jo. Teď se bych cítit jako pitomec. Tak, tam ještě jako jsem měl pitomec před mnoha lidmi, jo, nebo tak, ale samozřejmě, tím lepší. A člověk chce být užitečný, chce dělat užitečné věci, aspoň většina, jo? Zase těch 20% z vás, kteří jako nechtějí a ty lidi nenávidějí, protože jsou titulní, tak to je váš boj. Ale to je to, proč by vás měl ten nějaký uživatel na konci zajímat. Jo? Protože vy můžete naprogramovat krásný kód, ale když tam na konci prostě bude nespokojený uživatel, k tomu dojdu, že samozřejmě, tak i ty věci, co vy můžete ovlivnit, tak je dobrý, když můžete ovlivnit. A budete mít lepší pocit, nechcete se cítit jako pitomec, když prostě pak někoho potkáte, řeknete, já dělám tady na tom. A oni říkají, ježišmarja, no já to musím používat v práci. No to je strašný. A teď jako co, že jo? Vy tam máte perfektně otestovaný prostě tisíc řádků objektového, vysoce kvalitního objektového kódu, takové titulácii, jo? Zadé žebe a prostě je to úplně jedno, protože na konci prostě je to Tak, důležité je si uvědomit, že člověk se chová iracionálně. Přes všechno, co si myslíte, i možná o sobě, tak se nechováte racionálně. A já taky ne, nikdo. Ve valné většině, nedává to smysl. Jo? Využívají to všichni marketéři, když vám něco chtějí prodat, jo? Ani o tom nevíte, prostě a kupujete si to. A tak dále. Prostě my s tím nic neuděláme, jo? Takže není prostě možný se podle toho orientovat. Uživatel není přítel, je dobrý ho poznat, tohle není ta správná metoda. A je to trošku možná invazivní, ne? A designéry hodně zajímá, jak lidi uvažují, co chtějí, protože je snažší z toho být. To znamená, že si musíte podřídit úplně, můžete udělat něco novýho. No, tady ten šašek, co udělal iPhone, tak to taky bylo jiný, že on neudělal stejný telefon s nějakýma čutlikama nebo ty dotykáče, který pořádně nefungovaly a musel se tam štojat tou tuštičkou.
nic z toho neudělal, ale rozhodně si to nevymyslel, nevycucal z prstu. Jo? Věděli, jak lidi uvažujou a z toho vycházeli. Jo? Měli tu odvahu to udělat jinak. Na to, abyste poznali ty lidi, tak designéři nebo spíš výzkumníci, už vpadě, že to je oddělená role, používají různé metody. Jednak na začátku se zkoumá, jak ty lidi vůbec fungují, jak přemýšlejí, jak vnímají, hlavně takový ty kognitivní buzzword nový, možná se nevíte. Kognitivní funkce, to znamená třeba pro zajímavost jsou prostě lidi, kteří líp chápou informaci namalovanou jako obrázek. A jsou lidi, kteří prostě mnohem líp pochopějí, střebají rychleji, když to mají napsané jako text. A není to jako ani špatně, ani dobře. Jo? Neexistuje ta lepší. To, že třeba vy jste jeden z těch typů spíš na té škále, tak prostě neznamená, že těch třeba 30% lidí, kteří to vnímají jako textovou informaci, jsou nějaký idioti nebo naopak. Jo? Nebo že nechápou psaný text tak dobře, ale obrázky chápou jich. Jsou takovýhle, řekněme, dvojice. Těch věcí je mnohem víc a prostě lidi jsou různý. A to vnímání těch věcí je prostě taky různý. Vychází to samozřejmě z jejich zkušeností a tak dále. Kromě toho výzkumu dopředu, kdy my si to rádi čteme, jak prostě ty mozky fungují, tak se dělá pak i uvěřování toho designu. Ať už si dělá to uvěřování nějakého stávajícího designu, webu, aplikace, tak případně toho nového, co se navrhlo. To je na to je klasická, možná to znáte, testování použitelnosti, uživatelské testování. Já to nemám rád, protože si netestuju ty uživatele, testuje se to rozdělení. Doporučuju velice slušná knížečka, dá se to přičít za cestu třeba do nějakého vzdálenějšího města, do Brna nebo něco. Stýva Krugera, jen ty uživatele přemýšlel, vyšlo to i česky, ten český příklad je moc, ale je to úplně jednoduchá metoda. Je potřeba vždycky používat všechny tyhle metody trošku se venkem jako mozku. No, je tam potřeba nějaký kritický pohled, uvědomovat si, že vidíte jenom pár lidí. Kdo to zná, takový to testování použitelnosti, jak tam sedí ten člověk u počítače a někdo mu říká, no teď si tady v tom košíku kupte, teda v tom e-shopu kupte prostě dvě cigarety. Jo. Kdo to zná? Jo, takže to nemusím vysvětlovat asi. Ale je to dá, můžete si tím uvěřit opravdu i sami třeba. Jo. Když byste neměli třeba týmu designéra, tak dá se to použít, jenom to použít rozumem. Tak. Tohle, to je fokus, ten název, já jsem to nepřekládal, jak vypadal světově. To je název, řekněme, rozhodování o designu, způsobu. Když budete navrhovat ten telefon, který ten cyklista drží, tak budete přemýšlet o tom, v jaký situaci ho používá. Třeba to, aby ten telefon byl nepromokavý, nebo aby byl nerozbitný, nebo aby se mohl na to kolo přicvaknout. Jo? Je to prostě kompletní kontext toho člověka. Budete se třeba zjišťovat, jak často na to kolo jezdí, v jakých podmínkách a tak dále. Jo, samozřejmě to je tedy jeden uživatel, vy to děláte pro nějakou skupinu, ale pointa je ta, že prostě řešíte i kontext. Když budete navrhovat telefon a budete... To je mimochodem ten nejdražší způsob. Ten nejdražší způsob. Musíte udělat výzkum, stojí to spoustu peněz. Teď to třeba není věc, co uděláte vy, ale ty designéři. Teď to představuji, abyste tomu... jakoby rozuměli. Takhle se pravděpodobně dostanete k nejlepším výsledkům. No, ale je to strašně drahý. Bo může to být strašně drahý. Je to prostě nejnáročnější na příběhu. Můžete udělat jednodušší systém, nebo jednodušší rozhodování o tom, jako jestli to tlačítko bude nahoře dole, jestli ta klávesnice nebo jiný jedničku dole. Pomocí takhle activity focused designu nebo rozhodování. Tam prostě řešíte jednoduchou věc, jak se volá, jak se napíše SMS. A uděláte prostě to rozhraní tak, aby to šlo udělat. Jo, jak se přijímá hovor. A prostě jenom to dáte dokupy tak, aby to celý dávalo smysl. Bez ohledu na to, že on si to pak vezme na to kolo, až mu to spadne, tak se mu to rozbije. Jo? Byl by to lepší design pro toho cyklistu, ale tenhle ten design uspokojí spoustu lidí a bude dávat smysl. Pak je... genius design a to člověk byl genius, úplně jsem
ne, teď jsem žádná novička, ale když máte zkušenosti, hodně, jako designer, když máte hodně předchozí zkušenosti, ten výzkum jste třeba už dělali hodně krát, tak už není potřeba to znovu zjišťovat, ty data budou platný, ty informace o tom, jak to lidi o tom přemýšlejí, jak to chápou, tak budou platné. Takže si můžete dovolit, si pak sednout a od stolu to v podstatě namalovat dle toho, jak vidíte, jak si myslíte, že to je dobře, protože na to máte data. Problém vzniká, když tenhle ten způsob používají lidi, kteří ty zkušenosti nemají. A já k tomu ještě dojdu. Takže na to pozor, je potřeba na to mít zkušenosti. Je špatný slide. Tak. A už končím. Skoro. Chtěl jsem jenom říct, že naznačit jenom takový let, že dobrý design experience je hodně práce. No, aby to bylo takhle, co byl spokojený, tak zatím je hodně spousta práce, takže se chvíli pobědět na tohle generaci. Je mi líto, že to není Jarka Schovancová, která na tom skutečném Collideru jako dělá a experimenty, ale co se dá dělat. Takže takhle jednoduchý to není prostě, jo. Fakt ne, nestačí mít 9 milionů kuličků, jo. Nedá se podívat. To, co se tam dělá, nebo ty role, jo, uživatelský výzkum, jak jsem zmiňoval, informační architektura, to, jak je to poskládané vlastně do toho hromady, jo, interakční design, jak fungují, jak jsou rozmístění tlačítka, jak se na něj kliká, flows, psaní textů, tak už jsem zmiňoval, dokonce i grafický design do toho patří, to, jak to vypadá, protože i to je důležité a dokonce to má být na použitelnost, není to jedno, jo, když mají lidi to rozhraní jakši, tak mu pouštějí chyby, takže když je to třeba, jo, tady taky příklad, tady to není bezchybný rozhraní, ani omylem. Mám to týden a zasekávám se tam na věcech. A stejně jako není každý programátor zrovna dobrý. Já třeba scháním několik let už dobrýho programátora, ještě se mi to nepovedlo. Jo, Zatinka má narozeniny, jo, mimochodem. Máš někdy to nejlepší. Tak těch psáků je poměrně své. Já vím. Tak těch lidí, co to vlastně umějí, taky není moc, jako všude, 90% to svědčí. Takže když potkáte nějakého husáka a bude prostě namachrovaný a ty výsledky prostě nebudou dávat smysl, tak se ho prostě ptejte třeba, jo, jako uvidíte, no, a prostě... Já prostě zatím žádný taky jste zatím žádný rozdílo nemáš. No, přesně, taky, hledám, jako to. Teď se cítíš Tak. Předposlední, moje výzva, musíme si pomáhat. Designéři, programátoři, nejde to jeden bez druhého. Teda jde, jo, je takových případů spousta, ale je to smutný. Takže my potřebujeme programátory, programátoři potřebují nás, nebo vývojáři. A děláme to přece pro lidi, nakonec, kromě těch 20% těch mutací. A pamatujte si, že ty lidi nejsme my, jo, my jsme nějaká zvláštní skupinka. Jo. Ty lidi, pro kterých to děláme, ve většině případů nejsme my, až na ty kódy, tam jsme to my. Tak děkuju. Další. Jo, máte nějakou otázku k tomu? Stařenka má míček. Tak hádku, hoď ten míček, hoď. Super. Kdo chce míček? A to je míček.